Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa. No, dneska si zahrajeme jednu hru. A je to střílečka. No co to bude? Bude to Modern Combat 5 Blackout. Tady je přesně, tady. No, tak jdeme na to. Jo, když tak natáčím přes Mobizen. Doporučuji, je to dobrá. A jdeme na to. Jo, tak počkáme. Tak se načti. Tři, 2, 1, teď. Já jsem frajar. Jo. Když tak si šetřím na tady toho človíčka. Počkat, kde? Ne, to ne, nějaký reklamy. Tady. Pomalu. Tady na něho nebo ty Huntera si šetřím. A pak, až budu mít plno peněz, nebo prostě tady těch orlů, nebo co to je, těch kreditů, 450, tak si to koupím, ale první si našetřím na tady to Bounty Huntera. Jo, tak jdeme na to. Jdeme na Soldiers Ligu a dáme si mod Team Battle. Jdeme na to. Jo. Počkáme na lidi nějaký, až se sem připojej. A půjdeme na to. Kolik mám procent? 80. To mi vystačí. Jo, jdeme na mapu Construction Sites. A Sváňák se mi bude dařit. Snad to bude dobrý. A zabijeme někoho. Tak se zase načti. Dělej. Tak si počkáme. Jo, jdeme tam. Já si vezmu... Jo, tuhle. Jdeme tam. Lidi nevím, jak by to vyjde, jestli je někoho zabiju vůbec. Tak jdeme na to. Nikdo, nikde. No, to byla... Vidím. Ne, zabil mě. Ale jsem se ani nezačal hrát. Lidi, koukejte, jak ho oplatím se. Si děláte srandu. Děláš fréra? Tak pojď. Teď si beru na to. Tady je můj chlapík. Jdeme teď do srdce. Vidíte? Tady se nenechám jen tak. Tady máte nějaký ohňostroj. Ne! Ne, 33 života lidi. Jsem v tom fakt špatný, já vím, beru si sniper teď. Tak máme kill. Bounty Hunter. Se mi povedlo ze začátku. Bereme si pistolku. Nemá nic lidič. Jo, díky. A zabili mě. Tak teď si beru svoji minigunu. Teď věřte, že
kolikáku. Ale tady je bounty, Huncíku. Hele, podříznu jenom tak trošku. No, vidíš. Ne! Enemy recon aircraft spotted. Recon aircraft ready for activation. Bereme, aby jsme na ně viděli. Vidí? Jedet. Ne! Ale dobře, kolikáci jsme první lidi? My jsme 2 a oni jsou... Neumím počítat. Jo. Nebo ne, nevezmeme si to. Máš to tam. Naučí se chovat. Jede. No, dobře. Mám už 9 půl lidí a 5krát mě zabili. Z začátku se mi nedařilo. Enemy recon activated. Je pode mnou. Když tak ne, já jsem si zrovna přebíjel. To nesmíte takhle. Pak vás nebudu mít rád. Wolfík. Pojď sem. Ze zadu. Ty. Lidi, natáčíme už 7 minut. Dorajeme tady to kolo. Hele, tady tě oběsím. Teda oběsím. Ne. Jo, tak je to tady, no. Lidi, nedařilo se nám, no. Ale mám nový level, jupi. Ještě jeden level do 50 a budeme mít to, jak se to jmenuje, jo, nový pole, nový políčko. Tady já vám to teď hned ukážu. Není to moc dlouhý? Já si myslím, že jo, no. Tak já to tady ukončím. Čekejte jenom chvíli. Dělej to. Takže jo, tohle by byl konec tady toho videa. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Můžete zanechat nějaký pěkný lajčíček, komentáříček. Můžete dát odběr, za to budu moc hodně rád, strašně moc rád. No. A no, já se s váma učím. A ne, já vám ještě něco ukážu. Počkat. No tak ne. Tady to budu mít 50 level. A to čekejte. Jo, já se s váma loučím a čau, čau, čau.